Tak jsem zpátky asi po 3 měsících, co jsem to nehrál. Mezitím vyšla 1.8 verze a koukám, že se mi to nějak cuká. Vylepšení. No. Fuj, co to je za hnusný ten? To je nějaký bug. Nemám kurzor, mám tam jenom nějaký souřadnice. Nebo osy teda. No nic. Aha, teďka ne, to mám jenom, když mám zapnutý tady to. Aha. No, já se vyspím. Naučím se to nejdřív ovládat nějak. Aha. Ne. No, počkat, takhle, tak. Já za ním nepůjdu. Ale budu muset. Aspoň nějakou klikou, ale tohle cukání se mi nelíbí. Ježišmarja, tady jsou všude fuj. No jo, tak. Tak jako tady s tím cukingem, nevím, nevím teda. No. Zavřel jsem za sebou. Ono už svítá. No nic, tak to nebudu řešit, spát nepůjdu. A já jsem si tady začal smažit železa, jasně, no to ještě potrvá pěkně dlouho. Mám nějaký u sebe, ještě mám. To bych je mohl tady přidat. Ježíš, to je hrozný. Nebo kde jsou nějaký FPS? 59. No jo, 30. Ale já vím, co udělám. Ale to asi tady v té hře to funguje blbě. Kde to bylo? Vertikální synchronizace. U normální hry by to pomohlo. Nekoukej na mě. Ale tady to mě moc nepomůže, no. No je to divný teda. No co se dá dělat. Takže já tady vypaluju železo. Počkat, čím jsem se to... No jasně, takže tohle už umím. Moje oblíbená věc, zahazovat věci, které nechci. Tady je to escape, ocenění. Tak, tady jsem skončil. Jsem chtěl kompletní maják, jo. Na to vypadlo to železo. Tady kdybych takhle prosvištěl ven, tak tamhle je creeper. Tam jsem viděl černocha. Uhni s tou škou. Jo, je tam. No, tak co já tady můžu dělat? Jo, moment. Já jsem si chtěl začít hrát s dynamitama, ale to bych měl asi někde dál. A k tomu jsem si naplánoval použít redstone. Můžu chodit přes postel? Neboli rudit. No, to bych mohl zkusit. Protože na závěr samozřejmě nemůžu opustit hru bez toho, aniž bych použil dynamit. A to jenom okliku radši, oni by mě zabili zase. Není tady nikdo. Sakra. Já mám moc rychlou myš, musím si ji zpomalit. No, uvidíme. Se jinak přetáčím, ještě si můžu zpomalit trochu, to už by bylo asi moc, no to je moc, to je takhle. Tady furt někdo rachtá, pojď na slunce. Slyšíš? Já nemám šípy. Pavouk? Já se tady nějak necítím bezpečně. No. Půjdu si vyzkoušet ten dynamit nejdřív. No, nehodnej. No, cuká to hezky, no. A to měli ty tu 1.8 dělali tak dlouho. Aby se to necukalo. No, to teda vylepšili. Skoro nepoužitelný. Takže
Vůbec nevím, jak se zachází s dynamitem, tak to bude ještě sranda. Teoreticky, když ho sem dám a teď k němu povedu tohle, tak tím bych ho možná mohl zapnout, si myslím. Kam pak? Ani nevím, jaký to má dosah. A to je asi tamhle dolů. Jde to později? Nejde. Je. Takhle. Sem. No jasně, tady je zrovna díra. Tak. A sem bych potřeboval nějaký tlačítko. To bude stačit. Mě jsem nikdy nevyráběl takhle. Sakra, jak se dělá tlačítko. Jsem vždycky vyráběl omylem. A to budu potřebovat určitě bednu. Takhle. Ne. Tak když nechci, tak ho vyrobím. A když ho potřebuju. Kamenný tlačítko, to jde přece? Nebo nejde? A myslím, že jo. Co dřevo? Jsou to prkna, nebo co to je? Prkna. Jočka, hele, takhle. A to nejde tady z toho. No nejde, jak je to možný? No, to je jedno. Takže, tlačítko. To sem šoupnu. Teďka mi to teoreticky. Když to zmáčknu. Abych na to viděl. Ono nic. Co s tím? Možná to musím dělat takhle. Nechci. No, on se mi nedá do ruky. Jediná věc, co potřebuji, takhle. To je blbost. No, zkusím to. Nejde do zákupu. Vykreslování je nějaký zblázněný. No. Co s tím? To musí odpálit na dálku nějak. Dynamite, neštvi mě. Tě takhle zapojím, že... Že je to úplná blbost. Proč to sakra nejde? Přece to nebudu odpalovat ručně. Moment. Třeba tam ten signál nedojede. To je taky možný. Jenže mi to ustřelí hlavu. A ono to možná chvíli počká. Dej to sem. Se mám nějakou hlínu. Tlačítko. Já ho dám blíž. Jo. Tak to jo, to by šlo. A ještě to docela dost dlouho čeká. Tohle tady můžu nechat. Než to bouchne. Takže to je naprosto bezpečný dynamit. Kolik to, když běžím, kolik to dělá FPS? 15, to je super. 8, no jo, jasně. No, to mě teda zajímalo. Co na tom tak strašně mě vylepšili, že to takhle dopadlo. Tak jak to vypadá tady, tady už se to koukám. Dotavil. Aha, ono tam došlo uhlí. Ne. Ajajaj. O jo, tady mám zásoby.
Tady ještě dost, tady je málo. Tady ne, je nic. Ale tady to jsem všechno. Se s tím budu matlat. Když se ještě nic nevypadlo. To bude dobrý, to bude dobrý. Tady to dojde. Tak takhle si to vemu radši, ale koukám, že s sebou nosím ještě nějaký voloviny. Sakra, proč mačkám ten shift? A ještě tady, tak. Nosím s sebou tady tu perlu. Nějaký pozůstatek. A ona se sem nevejde. Proč tady mám schovaný nějaký hnusný luk? To nevím. No, dobrý. Takže já se podívám ještě, jak to tady vypadá. Vlastně tady zabije nějaký creeper. Mám vůbec brnění? Mám. Sice nějaký vodělaný boty. Ale to vůbec nevadí. Melounárna. Že se nerozroste úplně na všechny strany. Že by mi to zpomalovalo nějaký vykreslování, nebo to byl blbost. No, nic. Jo, ono se to tady dává na druhou stranu. Tady kdybych to zablokoval, to by se to dalo sem. A byla by tady dvojitá řada. No. Nevadí. Chtěl jsem se jít podívat semhle. Tak. To je jednu tu tam mám. To jsou tři kostky. A pak ještě tři řady dolů. No, to bude pěkný. To bych tam na to mohl připravit nějak. A tady tu vodu, kde mám ty hlíny? Tady tu vodu nějak tady odsaď vyrušit. No, dobrý, to už umím. Tak, co je tohleto tady? Jak se té vody zbavím? Tady musím zastavit a pak ji zase vykopat. Asi jo. Asi to jinak neudělám. Bych musel mít tu vysávací houbu, kterou nemám. Zase blbě! A dobře, no a to nebudu dělat navíckrát, já to dodělám šutrama. Tak. Teď to vykopu. Vylopatím. Mám lopatu. Ne. No, tady je stejně sucho, tak. A tohle bych mohl asi taky vykuchat, teď to tady nepřekáží. Tak. A teď musím tohleto... Ježiši Maria, ono je pod tím ještě voda. Bude složitější. No. Tady už pokoj. Ježiši Maria. Ho. Ne. Někde. Kde je ten zdroj? No, hurá. Tak. Kolik jsem říkal, že toho bude? Tři patra? Raz, dva, tři. Asi jo.
Už zase tma, jo, ježišmarja, co to je? Člověk se tady ani nerozkouká. Měl takhle trošku jenom prostor, abych se tady mohl rozhánět. Takže tady udělám další. Tady zase na mě vyteče voda. O bože. No a radši to budu dělat až potom. Zomba, no, pavouk. Ježiš, to je cukink nehratelný. Tady se to ještě smaží. Jak to, že tady nic není? Co to je? Ono to nic nedělá? No to bylo vypnutý? To normální. Vypálím uhlí na prázdno? To je ten přechod na tu 1.8 nebo co? Dej sem železo. No, proto. Co? No. A hele, já můžu spát. Že nejsou poblíž obludy. No, ale to jsem... Někdo se chcípá. Ty kraválu tady. Takže, jakže se dělají ty věci? Takhle ne. Takhle jo. On mi vleze do hlavy a tady mi skůhrá ten zomba. 9 bloků jenom. No, doufám, že mi to bude stačit, že jsem to správně vypočítal před 3 měsícima. Pauku, jsi hodnej, viď? Jak se ti hoří? Vesnická hlavu. Tak. Takže. Zase plno bordelu. To je strašný. To si vemu. Jdu to tady nějak takhle. To jsou 3 kostky. 3 kostky, takže v prostředku jaký musí být. Ale nejdřív ten základ. A to je všechno. Dobrý, no. No, nevím teda. Jako doufám, že mi to... A jo, přece jsem to nepočítal blbě, aby se nemohlo v životě stát. Protože tady v tom cukingu bych toho asi moc nenatěžil. Víte, něco vzácného není. Kolik mám dynamitů? 44. To bych mohl ještě vyrobit. Haleluja. Ale, abych sice mohl vyrobit, ale to bych musel vědět, jak se to dělá. Jak se to dělá? To se dělá z střelního prachu. A písku, myslím. Písek. A možná ještě rudit. No to je dobrý, no, takže vůbec nevím. Jo, tak to někde tady si vemu. Ne! Já jsem nechal odevřít, no. Mi tam leze creeper. Potřebuji trochu písku. Jenom na zkoušku. Třeba to nějak dám dohromady. Co to tady děje? Nic nějak mohlo běhat, jo. S kontrolem ještě teďka nově. Počkat. Jdu. Běžím. Mě tady do toho blbne tamhle ten maják. A nebudu to zkoumat. A vypadá to, že kontrol zapne běhání, ale už ho nevypne. No nic. Tak, co jsem to chtěl? Vyvěštit tady, jak se dělá dynamit. Já jsem si to vzal. Tak to by mohlo být nějak takhle. To byl blbost.
Prčic. Co já budu dělat? Kdybych aspoň věděl, co tam všechno má být, jestli tam má být i ten rudit nebo ne. No tak to zkusím. Takhle. Taky blbost. No tak na to nepřijdu. No tak tyhle dvě kombinace, no, kdybych to udělal. Takhle a takhle, to už jsem zkoušel. A hele, haha, takže křížem tohle rudit vůbec nic, no. Takže potřebuji hodně písku. Takže jdu těžit písek, no jo, tohle si radši odložím, kdyby náhodou, nevím co, lopatu. Počkat. Tady mám odevříno. Tak. A mi se furt zdá, že tamhle se objeví mrák. Otočím se, tam se něco objeví a pak mi to nestíhá. No nic, nebudu to řešit. Já si tady jdu jenom nabagrovat písek. Ježíš, to je pomalý, nemám tam nějakou rychlou tu. Musím se podívat, co tam mám za vylepšováky. Nějakou rychlost. Tak, co tady máme? Lehkost pírka, síla. Blbosti. Kamená sekera, obrana, odražení. Ostrost, obrana, síla, rychlost tady není, no to je dobrý teda. Jak jsme na tom? Dobrý, ještě polovina. To je slunce, tamhle. Tak já rupu. Mám železnou, mám. Asi vyrobím diamantovou aspoň. Třeba to trochu pomůže. Čekaj, když se takhle podívám, 3 síla útoku, no tak tady je rychlost, není. 44 diamantů, ty vado, já jsem je vůbec nevyužil. No, vyrobím si teďka tu lopatu. To znamená, že si ji nevyrobím. Tralala. Takhle. Tak. Ještě bych si mohl vyrobit. Třeba sem. Musím takhle. Tak a teďka si vyrobím diamantový oblečení. 43 diamantů. Tak. Poprvý v životě to dělám. Hlava, boty a vesta. To je takhle. Tak. Tohle bych si mohl vzít. A tohle bych si taky mohl vzít, ať si to užiju. Tak, oblíknu se. No. Tak, teď už se nemusím bát vůbec ničeho. Úterý, je, tebe jsem dlouho neviděl. No, tak se na tebe podívat ani nepůjdu. Tak, teď si tam. Ježišmarja. Co je? Ne, já nechci tak rychle umřít. Já nevěděl, že to lítá tak daleko. Uf. Fuj, tady byl člověk, si chce zkrátit cestu a málem si ji zkrátí až do hrobu. No. Já se tady nakrmím tímhletím vzácným jabkem. Mňami. Tak. A jdu lopatit. Zase bude padat takhle blbě dolů. Musím nějak tady ze zora začít. No to tudy. Budu potřebovat asi docela dost, abych ze všeho vyrobil ty dynamity.
Udělám nějaký obří výbuch. Přesně vím, kde a jak. Já budu zlej. Uj, nechci vodu. Nemám rád vodu. Obkrojím. Kolik toho mám? Mám 20, jo. No proto máme už 64. Už jsem se chtěl divit. Ale moment. No dobrý. Co je tohle? Pohlcení, jo. Zase ta regenerace, co dává jabko, nebo co? Co to je? Jsem tady opravoval zase nějakou díru, ne? Tady rozhodně. To je poznat. Jdu do dalšího patra. Kde je slunce? Za chvíli bude zapadat. Takže to... A hele, já mám vlastně tady... Nějaký srdíčka. To neznám. Ale... Za chvíli mi to zmizí. Ježiš, to je cukink. Jako čekal jsem... Mně lidi říkají, že to cuká. Čekal jsem, že jim to cuká, protože všichni používají Optifine a tady proto ještě není, nebo nebyl. Já ho nikdy neměl. No, akorát, že mě to cuká taky. Už to zapadá spát. Takže já jsem... Ještě mám 12 levelů, to bych mohl dělat tohle. Co to je? Ježišmarja, oni jsou tady předělaný to levelování. Aha, tak to vyzkouším. Tady bych měl mít někde ten modrý humus tady. A teď by to mělo být daleko snažší. Ne, tohle chci. Tadle. Jak se s tím zachází? Dám to sem. Jeden. Co když jich tam dám víc? Nic. Co to je? Aha. 12 levelů. No tak to ten jeden level ještě udělám, ne? No ale já, když jsem se teďka vyspal a nebudou tady příšery. Vím jak. Vemu si tady tohle. Ho, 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 už mám 14. Tak nějak asi zvětšili. 15, no vlastně. Nějak zlamili tu hru, teďka každý bude umět všechno. 18 levelů. No. Tak. Dám sem lopatu, pak sem dám jeden. Dva, jasně. Tři bych musel mít a 30. level. Což nemám 30. level, ani nenazbírám, takže... Jo, ono mi to... Počkat, účinnost? Účinnost, ooo. Ono mi to i řekne. A nějaký otazníky zatím jsou. Tohle mi neřekne. Počkat. Účinnost 2. No, tak jo. Účinnost 2. Super. A level mi to nevzalo. Aha. Takže já si nazbírám levely a můžu enchantovat jak blázen. No, to je lamácký, ale... Si pak oenchantuju úplně všechno. Navždy, dokud neumřu. To je divný. To si můžu oenchantovat i to, tohleto. Po druhý už nemůžu. Nemůžu. To si asi uenchantuju. I brnění, aby se mi lesklo. Ale nejdřív musím vyrobit, zbavit se tady toho. Tak. Ty šutry s sebou furt tahám,
Aha, už vím proč. No tak je budu tahat dál, no. Ne, nebudu je tahat dál. Tady je prostě vyložím. Je mi to úplně jedno. Tohle si sebou vemu. To nutně potřebuju. Tohle už nepotřebuju. Vozejk nechci. Co tohle? Jil? Jsem to chtěl? Chtěl jsem tohle, no ale mám dojem, že jsem chtěl ještě něco jiného. Tak, a tohle je teďka jako vzácný, když toho mám. 15. Jo, počkej, ono mi to něco žere. Ale asi málo. Asi ten jeden nebo dva levly. Dýchání pod vodou. Jo, já jsem to chtěl, takhle. Obrana 2. Tohle už mi asi neprojde, no. Projde. Co mi to dá? Obrana proti ohni, jo. To mi je tak platný. Jo, takhle. Dál nohy. 11 levelů, takže na to druhý už nemám, i když tam dám 2. No, nevadí, aspoň se to bude lesknout. A boty. 14. level. Tak jo, jasně. No. Takže teď ta sebe navěsím. Tak. Hezky se lesknu. Dobrý. Tohle můžu hodit zpátky sem. Tak. A ještě můžu vyrobit. Kde je slunce zase? Jsem zalezlej. Co je? Sakra mělo být? Bug? Já nemůžu vlíz, když se dívám nahoru. A teď jo. Divný. No nic. Chtěl jsem vyrobit ty dynamity, to bylo, že si musím vzít tenhle prach. Takže to udělám tak. Bylo to tak, že jo? Nebylo, samozřejmě v obráceně. To dávám úplně stejně. Jak to dávám? Co dělám? Ty to dělám furt stejně. Říkám, že tohle musí být v rozích. No, sláva. Takže tohle tam můžu rozdělit veselé. Ne. Jsem si toho vzal málo. To je všechno. A proto tady ještě. Tak. 25, no. Takový práce. Teď jsem ještě tenhle zbytek. Já mám tady náhodou takhle milion písku. Samozřejmě, že mám. No, jsem si zrovna chtěl užít tu. Tohle to do rohu. Mám dojem. To je správný dojem. Takže nejdřív tam rozdělím tohle. No, tak to už je jedno. Tak, teďka mi došel. Tohle to můžu zahodit někde. Tak kolik mám? 43 dynamitů. Když to dám sem. No, je jich troška. To se bude hodit. Tak.
to tady rozmlátím, tak. A jo, jdu stavět. Už zase bude tmá, že jo. Kde je zase to slunce? Zase zalejzá, no, ale mě to nebo. Zavřu. Tak. No, ale ještě udělám jednu věc. Vyzkouším si tu novou lopatu aspoň, když už jsem ji tady takhle vylepšil. No, nic extra. Tak. Takže druhý pás. Neboli druhý patro. Mně přece nemůže v životě vystačit tohleto. Nebo že já už jsem si myslel, že to mám jistý. Nemám ještě někde nějaký železo nebo něco. Taky divný. Je to divný. Raz, dva, tři, čtyři a milion. A hele. Odolnost, vyšší skoky, jo. Ukaž vyšší skoky. Tohle jsou vyšší skoky, jo. Vyskočím dvě kostičky. A nevyskočím. A to nemám, já tam musím zase něco zaplatit. Je, zlato. Jsem doma. No, musím pro zlato. A rovnou se tam chrápnu. To je cuking, to je hrozný. Je, já jsem zapomněl si zapnout druhý monitor. A... jo, zlato si vemu, kde je tady. Tak. Spát. Ráno budu pokračovat.